Ahoj. Vítám tě, slunčko. My jsme ti donesli nějaký nákup, takže já ho půjdu vyložit a Barčo, ty se zabavl s babičkou, jo? Ahoj, babe. Ahoj. Ahoj. Co pak to děláš, babe? Ty radši tady nám do lednice, jo? Kdo je to na této fotografii? To jsem já. A sekanou ti dám ještě do mrazáku, jo, když tak. Ty jsi byla krásná, babičko. Byla? Pořád si. Ukaž mi to. Únor 1939. Je to focené krátce předtím, než přišli Němci. A já musela opustit liceum. A kdo je ta druhá dívka na fotografii? Ta dívka z té fotky mi tehdy zachránila život. Vážně? A kdo to je? Ta dívka na fotografii je Klára Remešová. Byla to Němka. Kamarádili jsme spolu od obecné školy. Když přišli ve 39. roce Němci, vyloučili mě z licea a Klára byla jediná, kdo mi pomohla a dál se mnou stýkal. A dál? Co bylo dál? Opravdu to chceš slyšet, Barunko? Ano, zajímá mě všechno, co se toho týká. Byl podzim roku 1941 a to už jsem já jako židovka měla zakázaný přístup do kavárny, do kina, do divadla. Moje babička Malvína byla deportována do polské lodže. Od jejího odjezdu jsme o ní nic neslyšeli. Asi za měsíc přišla předvolání k transportu i mě, ale já do transportu nenastoupila. Ukrývala jsem se různě po městě. Bertý, tak jsme domluveni. Ano, kdy to mám vyzvednout? Ve třídu k holiči, řekněme tak kolem 6. Dobrá, budu se těšit. Pro boha, slečno, co je vám? Ester, to jsi ty, co se ti stalo? Potřebuju pomoc. Vždyť ty jsi úplně celá promrzla. Utekla jsem z transportu, asi už mě hledají. Pojď, půjdeš se mnou, tady nemůžeš zůstat. Ale tvůj otec přece... Ničeho se neboj, otec je teď v kanceláři. Vedla Ester k nám domů. Sama vidíš, v jakém je stavu. Takhle jsem ji našla na ulici. Utekla z transportu a... Ona utekla z transportu. Ale Kláro, otec ti přece zakázal jakýkoliv styk s touhle dívkou. Tiše, mami. Přece jsem ji nemohla nechat tomhle mrazu. A otec je hlupák, když věří slovu toho blázna s knírkem. Pšš. Přinesu ještě jednu deku. Klepe se jako osika. Anke! Neboj se, už jsi v bezpečí. Já ti pomůžu. Jsi hodná, Kláro, ale musím pryč. Jsem pro tebe příliš nebezpečná. Ale co to povídáš? Ty pro mě nejsi přece vůbec nebezpečná. Nezůstaneš venku na tom mrazu. Budeš tady a hotovo. Tvůj otec mě vyhodí. A co tvá sestra? Kláro, Kláro, Kláro. Snad ti nemusím připomínat, co tady dělá tahle ta špinavá židovka? Amálie, jdi pryč. Ať ta židovská špína okamžitě vypadne. Amálie, odejdi už. Počkej, já se to dozví tatíče. Děkuju, Kláro, za všechno, ale už budu muset jít. Seď, otec se vrací z úřadu až kolem 5. Máme ještě dost času na to promyslet, kam se ukryješ. Ani nevíš, jak já ti ten tvůj život závidím. Není co závidět. Každé odpoledne švadlena, holič, modní přehlídka a potom čekání na večer s Bertým, který je pokaždý stejný jako včera, předevčírem i před měsícem. Ale máš svoji postel, vanu, potravinové lístky. Můžeš si dělat, co je na chce. No vidíš, a já bych radši zažila nějaké dobrodružství. Co tady dělá? Myslíš Ester? Je mi jedno, jak se jmenuje, pokud si dobře vzpomínám, tak jsem ti výslovně zakázal se s touhle židovkou stýkat. Ale tati. Ty si ještě považuješ jí přitáhnout k nám? Do mého domu! Ester utekla z transportu, přece jí musíme pomoct. Víš, co udělám? Půjdu a ohlásím to na gestapo. Přece si jí nevezmeš na svědomí. Tak ať okamžitě odejde! No tak mám pravdu, já půjdu. Ne, Ester, nikam nepůjdeš. A ty? Kdy už ti konečně dojde, že tahle válka je holý nesmysl a že Hitler je blázen, který akorát vyvolal válku a nenávist po celém světě. Jak se to? Kdo se mnou mluvíš? Naposledy ti říkám, ať ta židovka vypadne. Nebo? Franci. Gabriel, neplet si do toho! Teda, babi, to by vydala na román.
Nechceš to zkusit sepsat? Ne, to ne. Už je to všechno tak dávno. Určitě bych to popletla. Hele, babi, tak nádobí jsem ti umila, rajčata jsou v lednice a sekana, jo, to je v pražáku. Děkuji ti, Soníčko. A kdybys něco potřebovala, tak mi když tak zavolej, jo? A Báro, pojď, stávej, už já ještě spěchám do práce, mám tam nějaký papíry. No, a jak to teda dopadlo s tou Klárou? No. Ne. No. Věř, Barunko, ať se maminka nezlobí. Podmím ti to příště, jo? Tak ahoj, babi. Ahoj, babi. My se tady ještě zastavíme. Čau.